Dámy a pánové, přijíždí. Buďte s námi 5. a 6. srpna na Bystřice přehradě u Vsetína na šťastném 13. ročníku. V pátek Petra Černocká, Poutníci a Country Bál pod čírým nebem. V sobotu od 11 hodin zahraje Žalman a spol., Devítka, František Nedvěd, Hana Horecká, Petr Spálený a také zahraniční host Jonathan Mainz. 2 dny, 2 scény, to je festival plný hvězd, to je Starý dobrý western. Více na starýdobrývestern.cz. Mediální partner je televize Beskyd.